Až vás chytím, všechny vás třískám! Přinesla jsi mi ten obrázek? Jaký obrázek? Ten, který jsem ti půjčovala. Byla na něm taková hezká holčička na houpačce. Nic jsem si o tebe nepůjčovala, tak ti nemám co vracet. Hele, koukej to navalit, Gito. Nebo snad Contessa Brigitto. Gito je přece naší Nobel slečince málo. Napoukaná Gita, zastav se, uličníku! Stoj! Jdeš! Lincenová urno. Uhulí vám hned jemnost, pane. Jak? Jemnost, pane! Nešahat, nešahat! Kdo pak jí poručil? Zrovna myt podlahu! Odpustěj, ale vy jemnost, pane. Já? Já, jo? Ještě bude drzá. Koukejte, jak vypadám! Já jim to vyperu, jemnost, pane. Ona už nic prát nebude! Ven, vypadnout! Ale já mám malou dcerku, jak ji uživím. Řekl jsem snad jasně. Vypadnout! Ven! Pryč z mýho domu! To neseš, Bertíku. Racku, milostivá říká, jak rohlík stvrdne, je dobrý akorát pro racky. Svatá pravda, svatá pravda. Jestli pak si všiml, Bertíku, jak jsem rozehnal tu pakáž žebráckou, co? Milost paní to taky viděla a říká, jak jste to dobře udělal. A moudrá žena, no. A co ještě říkala paní Ulsenová? Jak si prej hladíte svý to práce a že vás taky pochválí. Na radnici. Na radnici, no to je čest, ty kluku zlatá, na radnici. Ale řeknu ti, já bejt radní, hnal bych tu pakáž žebráckou ven z města. Hodně daleko.
nebude na pořád, Gituško. Kořátko moje, jenom na pár dní, aby jsme neměli hlad. Jenom mi trošku pomůžeš, než si znovu najdu práci. Ne, já nejsem žádná žebrota! V životě nepůjdu žebrat, ne! Andílku můj, no tak, neboj se. Nemusíš se ničeho bát. Já půjdu sama. Sama, hm? A ty si budeš hezky hrát, ano? Ale nebudete žebrat tady, že ne? Aby vás nikdo neviděl. Abych se nemusela stydět. A hele, kumpisa, kde máš mámu? Pro ní vyhodili ze služby a šla žebra. To není pravda. Maminka má službu v nejlepším paláci v Kodani. Tam tvým, že jo? Tam jde mi sutrkáš. Se tady zase pakáři? Tak jen pojď. Dneska už mi neupláchneš. Co se to tady děje? Uctivý dobrý den přeju, milost paní Úsenová. Zrovinka jsem tady načapal tu pakáž žebráckou. Hned ji pustte. Že vám není hamba, to si troufáte na chudé děti. Ale před zlodějem byste utekl, že? Zapište si, že si na vás budu stěžovat na radnici. Pojď, holčičko moje. Na radnici! Nemo. Bertíku, ručník a vodu. A Bertíku, taky mýdlo. Pojď, tak. Tak tě posadíme. Ukáž. Nebolí tě to moc? Bolí. Bolí. Tak pojď. Je. Ty jsi ještě nikdy neměla bonbon, viď? A do pusy. Tak co, chutná? Cucat, nekousat. Bolely by tě zoubky. Tak ukaž. Děkuju, Berčíku. A nejdřív tvářičku. Čeličko. Ty jsi ale hezká holčička. Jak pak se jmenuješ? Gita. Teda Brigita. Brigita? To je jméno jako pro princeznu. A nemáš hlad? Máš, no tak proč nic neřekneš? Hned ti něco přinesu. Bertík se zatím o tebe postará. Paní Olzenová je moc hodná a má ráda děti. Já už jsem tady pátý rok. Nejdřív mě sem dal děda na vyučení, no a když umřel, tak si mě tady milostivá paní nechala, když nikoho nemám. Jo, a myslíš si, že by si mě tady taky nechala? Já přece taky nikoho nemám. Počkej, co to říkáš, Brigitko? Ty jsi sirotek? No, rodiče žili na zámku a pak jsme hrozně schudli. Přišli jsme o všechno, i o ten zámek. Pak rodiče umřeli. Jedna moc hodná žebračka si mě nechala. Ty moje holčičko malo. Tak to tě k nám posílá tvůj anděliček strážný. Já se o tebe postarám. Už nebudeš žít v bídě. Chtěla bys? Thank you.
školu. Aha, co se stalo? Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem Úsenová. Patří mi pekařství u Mořské Panny. Ježiši, taková čest. Kdy to, co stojíš? Nabídni mi milost paní aspoň. To je v pořádku. Ráda bych s vámi mluvila o samotě. Počkej tady. Prosím. Víte, já nemám děti. I když je mám moc ráda. A po světě přitom chodí tolik dětí, které nemají nikoho a musí živořit v bídě. Zrovna jako vaše Brigitka. Ale Gita, tady Brigita má přece mě. Ale vy jste chudá. A potom vlastní matka je vlastní matka. Ale já přece jsem... Podívejte se, když už musí tak hezké, milé děvčátko vyrůstat bez rodičů. Nebylo by lépe, kdyby jeho pěstounka měla aspoň tolik peněz, aby mu mohla ulehčit život. A vám by ubyla taková tíha. Jste tak chudá. A ještě se staráte o cizí děcko. To je velice křesťanské, já si toho vážím. Ale nabízím vám pomoc. Ale Gita přece není žádné cizí děcko. Já vím. Máte jí moc ráda, ale má drahá. Víte, jak dobře by se mohla mít Brigitka u mě? Vy chcete moji? Brigitka bude chodit do školy, bude si žít jako v bavlnce a jednou zdědí i celé moje jmění. Co říkáte? Děláš, Bedníku? Nepřipálíš se ti rohlíky? Já jsem ti jenom něco chtěl položit ke dveřím? Ale ty asi nebudou pro mě, když mlčíš. A já jsem se tolik těšila, že mě dneska vezmeš na tu přehlídku. A ty bys šla? Šla bys si se mnou? Ale vždyť ty jdeš s tou, pro kterou si vázal tuhle kytičku, ne? Brigitko, ty přece víš, pro koho je. Nevím. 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 A půjdeš se mnou? Nevím. Tak děkuju. S pánem Bohem. Brigito, pojď na chvíli za pult. Podívej se, kolik tady máme práce. Nechce se mi. Co to děláš? To se řekne paní Ulsenové. A já jí řeknu, že volizuješ čokoládový koule. A co když to já řeknu o tobě? Co myslíš, komu asi uvěří? Ty jsi ale spratek. Kdyby to paní Ulsenová jen tušila.
Ruku líbám, milostivá slečno. Ale, pan Vilém, pro koho pak máme tu krásnou kytici? Vždyť víte, že pro vás, milostivá slečno. Opravdu pro mě? A proč jen 20 květů? Pro mě? A jen 20 květů? Jo, kam se hrabeš, Bertíku, na takovýhle puget? Alberte? Hele. Nešla byste večer se mnou na tu přehlídku? Bu. Co pak si přejete, pane? Ten nejsladší koláč. Od toho nejsladšího děvčete, jaké jsem kdy viděl. Třeba tenhle s broskvemi? Od vás by mi krásná pekařko snad chutnala i stvrdlý roh. Nechcete se přijít podívat na přehlídku královského jezdectva? Provedu vás pak na večerním bále. Protancujeme spolu celou noc. Já se dovolím, mama. Lékárníkův Vilém s růžemi. Kapitán od královské jízdy, mama. Říkal, že tak krásnou pekařku ještě neviděl. Brigitto. Ten byl tak hezký a pozval mě večer na bál. Včera jsem ti připravila účty na rozstřídění. Ani jsi na to nesáhla. Včera jsem se byla podívat na to pódium, jak staví pro tu přehlídku dnešní. A pak jsem musela ke švadleně. V krámě se neobjevíš, jak je den dlouhý. Vždyť je tam Marta a Vilemína. A v neděli si na místo do kostela jela do cirkusu. Měla jste také, mama. Taková krása. Krasojízda. Žongléři. Brigitto. Vždyť je advent. A ty myslíš jenom na zábavu a na parádu. Připravila si už koš pro svoji pěstounku. No tak, připravila nebo ne? Ale mama, víte, jak je tam ošklivo? Od rána prší. Ulice jsou samá louže. Kdyby byl aspoň sníh. Už neprší. Ale ta přehlídka začíná za hodinu. Mama, budou tam střílet z děla? Prosím, já bych to tak ráda viděla. Mama, odnesu jí to zítra. Nebo ať jí to odnese Albert. Tak a hned teď půjdeš a zaneseš té ubohé žebračce výslužku. Starala se o tebe, když jsi přišla o rodiče. A ty takhle, že se nestydíš. Aby tě pán Bůh nepotrestal, Brigitko. Co jsem komu udělala? Takhle jsem tě nevychovala. Perníčky, koláče, honem. Aby se si nám nezapíchla nosem do stropu. Nebo aby ti tam nenapršelo. Ještě slovo. A poletíte obě. Já zapomněla. Milost slečna to má dobrý u mama. Stačí slovíčko, že jo? Brigitko. Ještě tohle. Na přilepšenou. Až se vrátíš, ještě si promluvíme. Nezapomeň, že nikdo z nás nemá štěstí přidělené navždycky. Brigitto, vezmi ještě pochník chleba. Alberte!
Co pak? Pojď mi s tím pomoct. Hned, Brigitko. Vidíš, jak jsou na mě oškliví? Marta i Vilemín. Jak mi závidíš, že jsem krásná. Co pak já za to můžu? Že to vidí. Ty jsi to nejhezčí děvče v celý Kodani. Ale milostivá paní to s tebou myslí dobře. Tam si vzpomeň, co pro tebe všechno udělala. Prosil se jí snad někdo? To nemyslíš vážně, že ne, Brigitko? Řekni, že ne. Takový mám krásný šaty. A boty. Tolik jsem se těšila, že si v nich vyjdu na tu dnešní přehlídku. A místo toho táhnu do nějakých smradlavých chatrče. Ale ona tě přece čeká. Do zítřka by to vydržela. Už říkáš třetí den. Tak si jí to měl odníst sám. Na mě přece nečeká, ani o ten koš s pečivem nestojí, čeká jenom na tebe. Brigitko, co je to s tebou? Vždyť ty seš jak, já nevím, jak posedla. Posedla? Já jsem krásná. Nejkrásnější ze všech. Až moc. Mládenci by pro mě dali duši. A budu i bohatá. Nevezmu si jen tak někoho. Nejmíň kapitána od královské jízdy. Pro hloupýho pekaře jsem do krásy nevyrostla. Ty jsi vyrostla hlavně do hlouposti a pýchy, víš? Alberte, pomoz mi. Přenes mě přece. A proč to neobejdeš? Protože chci jít tudy. Tak si pomoz sama, princezno. Alberte, jestli mi nepomůžeš, řeknu mama, aby tě vyhodila. Hm? Jenom si posluš. Aspoň tě už nebudu mít na očích. Nechci už od tebe žádný kytky. Alberte, žádný. Alberte? Alberte, vrať se! Tak tohle tě bude mrzet. Vítám tě, krasotínko. Brigitka, jako obvykle? Zítra dám výpověď. Už tu mizernou zlou... Já už ji nechci vidět. Děti, jak se mi od ní nevopucujete. Ne! Taky fuj! Taky ne, ne, ne! Jednou čistotu tady nesneseme. Kde?
Kdeže to jsem? To přece u mě. U balení žíty, ty hlavo. Já tady nebudu. Já chci domů. Hele, kluci. Domů! A kam jako? Do pekárny nebo do tý žebrácký pazderny svojí vlastní matce? Chce tohle? Chleba. Na který jsi šlápla, aby jsi se neumazala bochyčky. Šlapala si po božím daru. Po chlebu pro svoji maminku, kterou si zapřela. No, děvenko, teď budeš muset platit. Ne, to není pravda. Do soudního dne budeš tady rozlejvat váno do hrc. A ten bochník potáhneš sebou na věky. Alberte, Brigita tě jenom tak škádlí. Lali, neškádlí. Přece od nás neodejdeš, si jako můj vlastní syn. Brigita tě má taky ráda. Podívej, co si tady píše. Kdyby tak za mnou přijel na koni bílem jak sníh, kdyby měl plášť modrý jak letní nebe, poklekl přede mnou a řekl... To jsem já, tvůj princ. Albert. Rozumíš, Martíku, až se vrátí, tak já si s ní promluvím. A přísně. A do roka bude svatba. Nechte to, uvidíš. Dobrý večer. Nezlobte se. Bojím se o Brigitku. Je tady. Není. Vždyť šla za vámi, paní Lincenová. Já jsem jí doprovodil skoro až... A co se stalo? No, víte, my jsme se s Brigitkou pohádali. A já šel pryč a... Mám hrozný pocit, že se jí stalo něco zlého. Mojí holčičce. Já vím, máte ji ráda jako svoji vlast. Ale ona je moje vlastní, milostivá paní. Moje dceruška. Moje jediné dítě. Ale proč jste mi lhal, že je sirotek? Přece... Kvůli Brigitce. Nepláčte. Já ji budu hledat. Nebojte se. Určitě ji najdu. Určitě. Brigito! Brigitko! Brigito! Brigito! Já tady nebudu! Jsem bohatá a urozená! A moje mama! A můj snoubenec je kapitán! To by byla nevěsta pro tebe, co říkáš, mlčochu? Ne, ne! Maminko! Maminko! Alberte! Alberte! Já chci domů! Domů! Teď jsi doma tady! My jsme tvoje nová rodina!
Ohavníci stejně zkažený jako ty. Teď mlčoku, teď mlčíš, co? To je sprostě, co neřek jediný slušný slovo. Hamižnice, hamižnice, to byla baba. Krásná, lakomá slečinka, co slečinko? A co ty, prakouši pochlupce, kolik ptáků a koček se zmrzačil? To bych počítal do soudního dne. Přesně tak. A všecky nakonec pohltilo bahno. Ty mazej hrncům, nebo tě pošlu k močálnici a to bych ti nepřála. Ale proč je mám nejít, když se do nich stejně lije bláto? Tady se vaří bláto pro všechny močály světa. Ty hrnce musíš pořádně mejt, aby se v nich nepřipalovalo bláto. To nový, od toho starýho, víš? Co budeš? Nejde mě! Děti, berte, berte! Bertíku, hezký? Moc. Co pak už se nikdy neusměješ, Bertíku? Každý slovo, aby z tebe páčil. Pusti už z hlavy. Moje řeč, Alberte. Po krásný Brigitě se navždycky slehla zem. Už je to rok. No právě zítra je to rok. Ale já tomu neuvěřím, dokud... Po světě běhá tolik hezkých holek. A tahle byla stejně pyšnější než pávice. Ukažte, já vám s tím pomůžu. Ale děj, Bertíku. Donáška je přece moje práce. Škoda, že o vás Brigita paní Olsenový tak lhala. Už jste mohla mít dávno lepší živobytí. Radši bych chodila až do smrti po žebrotě. Jen kdyby se mi moje holčička vrátila. Živá a zdravá. Já už ji asi nikdy nenajdu. Nikdy. Děti moje, máme tady zase advent. Čeká nás velký svinec, to jo, tak hele, do hodiny. A je tady všude na prostolí špíny. Pojďte ho nový páno ze světa, pojďte holky. Fůj, to smrdí, moje hlesa se připálila. Stejně je to smradavý kořen z bahna. Fuj, ta jebel. Kdo by to je? Akorát takováhle kanálnice. Tak hele, já jsem možná strašidlo, ale takový nemehlo, jako seš ty, jsem tady ještě neměla. Vařit neumíš, roznášet bahno neumíš, svinit neumíš, líná seš jak koveš. A jak mám pracovat? Vidíš ty ruce? Dejme na to nějakou mast. Sami máme málo. Tohle je horší než peklo. Thank you.
Roberte! Samá voda, Alberte. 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 Přihořívá, přihořívá, hoří. Dáš mi koláček? Dáš? Za dobrou radu. Za jakou? Vím, kde najdeš Brigitu. Ty víš, co s ní je? Ani bys jí nepoznal, jak se změnila. Kde ji najdu? Dnes, na svatou Lucii, dělá bahení Žínka vánoční úklid a větrá podzemní doupě. Jdi tam, kde jsi Brigitu viděl naposledy. A nezapomeň něco přinést dětem bahení Žínky. A co mám přinést? A kde je? Tady někde to bylo. Kde? Tady někde. Tady. A kde? A jak se tam dostat? Říkal, že bude větrat podzemní doupě. No jo, ale jak se větrá takový podzemní doupě? Možná kanálem. Kanálem? No, kanálem. Si pro preclíček. No, pojďte! Alberte, drž ho! Drž ho! Nedám! Mertíku, nepust ho! Nedám! Ne! Alberte! Ne! Alberte! Alberte! Bahna, co je tohle? Ty budeš určitě ta bahení Žínka. No. To jsem. Co tady pohledáváš, Fešáku? Hledám jedno děvče. Krásnou Brigitu. Krásnou Brigitu, nejkrásnější. Aby si nebyl zklamaný. Ohamo, pojďme. Brigitko. Kde se tady bereš, Bertíku? Přišel jsem si pro tebe. Tak to líbí? Víš, co provedla? Nic jí nevěř, Bertíku. Nic jí nevěř. Hodila do mý louže bochník chleba pro svoji maminku. Šlapla na něj, aby si neumazala botičky. To znáváš, jo? No, sám jsem ho sázel do pece. Brigitko, co jsi to udělala? Ty jsi šlábla na boží dar. Kdybys mi pomohl, kdybys mi tenkrát podal ruku nebo mě přenes, nikdy by se to nestalo. Ty za to můžeš. Ty. Ještě pořád jí chceš zachraňovat. Ty mazej garncu. Ve jménu páně, vydej mi to děvče. Tady nejsi v pekle. Tady je bahení svět. Bahení doupě. A ve jménu páně, tady děláme co? My tady dýcháme bahno pro všechny močály světa. A mě hamežnice. Hele, víš co? Já ti ji vydám.
Jo, ale musíš mě obehrát v pexesu, fešáku. No pojď blíž, skokánku, pojď, pojď, pojď. Začni. Lisa koláč, Lisa koláč. Lisa koláč. Ticho. Pozor, pozor. Děvčátko na houpačce. Ticho, pozor. Otrhaná žebračka, Kluci. A teď ty, skokáčku. Krásná Brigita, no kde pak jí máme, kde pak jí máš, co? No to jsem sama zvědavá, kde pak kde? Ho máš, skokánku. Tady! Chytro! Brigitko, puste mě zpátky! Držel jsem jí. Mně jsem jí držel. Ale já jí pustil. Hádej si, bacha. Já tě opravdu pošlu k močálnici a to teprv něco zažiješ. A ty si nemyslí, že nevím, kdo mu to vykvákal, hm? Jedeš, holoto žebrácká? Stoj! A přijď zítra na čerství rohlíky. Bertíku, tak už se pojď lehnout. Já nemám stání, milostivá paní. Pořád jí slyším, jak mě volá. Pořád vidím ty její oči. Napíšu měkký, víš, tam je háček. Oby, nejdám punky.
Já píšu hodný Ježíšku. Tam žádný i není. Hodnej. A je hodný, že jo? Hodnej je. Ty nemáš co na práci? Bahení, Žínko. Udělej si se mnou, co chceš. Ale já mám jenom jediný přání. Poslední. Pust mě zpátky na svět. Jenom na hodinku. Jedinou hodinku. Takhle se to neříká. Prosím. Tisíckrát prosím. Radši ne. Ne, vážně, pojď sem. Podívej se na sebe. Vždyť by se tě lekli. I ten tvůj zamilovaný fešáček. Chceš mu zkazit Vánoce? Baheni, Žinko, prosím. Prosím. Co jsi to udělala? Podívej se na to. No podívej se na to, co jsi to udělala. Ty jsi mi namočila moji sváteční konečnou krajku. Jak já teďka vypadám? No tak to je moc. To je moc, děvenko. Zatres s náma nepůjdeš na klouzanu do bahnice. Všichni půjdou, ty zůstaneš doma. Maminku. Už jsem řekla basta bahno. Kdybys věděla, jak já tě nenávidím. Z celého srdce tě nenávidím. No, to je to. Holka, která šlape po chlebu, stejně žádný srdce nemá. Prosím tebe, kdo je zvědavý, akorát na tvoje srdce. Maminočku, jenom na jednu hodinku. Teď i v temných mučálech se slaví Vánoce a ona nám neuteče. Neskoušej to na mě. Nedělej na mě oči, prosím tě, nedělej na mě oči zase. Nebo tě nechám doma taky. Klidně, stejně mě klouzanda nebaví. Láťuško, Láťuško, počkej. Pro Brigitku, kdyby se náhodou vrátila. Na Ježíška. Kde se chcou? Nelíbej ho. Zase z něj bude princezna. Na zdraví Karla. No. Na zdraví Karla. Ty je krásný. Jaký má hezký očičí. A víš, kdo je tohle? Moje maminka. Nebůl, Brigito. Nejsem Brigita. Víš, jsem Gita. Všechno jsem si to zasloužila. Všechno. Všechno. Tak jdi. Na jedinou hodinu. Ukaž jim, že je máš ráda a najdi tu správnou cestičku. Thank you.
Brigitko, holčičko moje. Maminko. Já věděla, že se mi vrátíš. Maminko. Odpust mi to, maminko. Odpust mi to. Odpust mi. Odpust. Opravdu se nezlobíš, mami? Moc dobře jsi to udělal, Loužičko. Hlavně, že našla tu správnou cestičku. Ale mě se po ní bude stejskat. Co tobě? Ale mě se po ní bude nejvíc stejskat. Mě se stejská už teď. Co teď? Mě už se stejskalo včera. Že k nám zase někdo spadne, viď, mami?